Jít kafem je na nic, to nechtěl nikdo nikdy dělat, ale byly za to dobrý prachy a tak tenhle chlap by byl i prodavač, aby ho měli lidi rádi. Mohl by mít nějakou svoji strofu, tu by nosil pořád v kapse na zmuchaném papíře, protože ji napsal jedný holce, která ho nechce ani trochu, protože je to kat. A tak se stane prodavačem, aby se do něj zamilovala, ale furt je to i kat a tu strofu jí dá, až u ní bude mít šanci. Ta holka by se mohla jmenovat Líza, ale ta Líza je s Y a klizma je klistýr a to se do pohádky nehodí. Třeba by toho vlastně moc neměl, byla by to dost krátká pohádka. Ta slova se rozpadají jako lidé na hlavy a zbytky, dolů z hora zcela. Ale ta pohádka přijde mi blbá, ztratil jsem schopnost smát se normálním věcem.